Dvě části města Hradce Králové jsou teď mnohem čistší. Členové organizace Senioři Hradec Králové totiž společně se žáky ze základní školy Jiráskova na Pražském předměstí a základní školy v Plotištích uklidili plotiště a také lesopark na Moravském předměstí od odpadků. A tohle už jsou záběry z Moravského předměstí. Tyhle části, která je mezi touhle zástavbou a zástavbou za hlavní silnicí, takže tam my půjdeme. A co teda všechno nazbíráme, tak budeme dávat do pytlu. Rozhodli jsme se s dětmi ze základní školy Jiráskovo náměstí strávit příjemné odpoledne s našimi seniory tím, že uklidíme část města Hradec Králové. A tak se i stalo. Zapojilo se 15 dětí, 5 seniorů i pedagogové. Uklízel se například lesopark i další části a nacházel se a odnášel nejrůznější odpad. Od PET lahví až po kovové předměty. No, to mi došlo. Odpad se pak připravil na jedno místo k odvozu. Všechny děti se našly, takže všechno dobře dopadlo a myslím si, že úlovek stojí za to. Za práci pak dostali všichni sladkou odměnu. Moc děkujeme a bylo to báječný s dětma. A téměř podobný scénář úklidu proběhl i v městské části Plotiště. Teďka máme dneska na starosti Plotiště, kde si vytipovali školní pracovníci úklid tady v ulicích a v nejbližším okolí Plotišť. Takže dneska s dětma taky z 15 a se seniorama tady místníma budeme uklízet Plotiště. My jsme se velice rádi připojili k tomuto projektu, protože už několik let máme poměrně úzkou spolupráci se sociálními službami, s našimi seniory, ale i s městem, protože spoustu věcí také. Podnikáme u nás ve škole za podpory magistrátu města Hradce Králové. A protože znám osobně některé z nich, z těch vlastně koordinátorů, tak tohle je nová výzva, uklidíme si naše město a my jsme se k němu rádi připojili. My bydlíme a naši školu máme na okraji města Hradce Králové a samozřejmě to tady chceme mít pěkné, možná nejkrásnější. A pak se už postupovalo stejně jako na Moravském předměstí. Domluva a přiblížení jasně stanovených tras úklidu, gumové rukavice na ruce a pytle na odpad. A skupinky se vydaly do terénu. I v Plotištích se podařilo nazbírat velké množství odpadů. Za odměnu bylo pak připraveno opékání buřtů a nejrůznější hry. U ohně se také bilancovalo. Tady Káťa vám určitě poví, protože ta byla nejúspěšnější sběračka specialit a kuriozit. Káťo, povídej, zařídila si celý byt. Čiltovku, vidle, šroubovák, holínku, polorozpadlý záchod, pletivo. Rendlíky. Jo, rendlíky, talíře, všechno možné. Obě vydařené akce, kromě úklidu, dokázaly také mezigeneračně příjemně přiblížit dvě věkově vzdálené kategorie.